Uf, pro teď Denny utekl, ale potom si cestičku zpátky skrze otevřený inhibitor a Nexus našel. Dynamo vedou 2-0, když prohrávali na Killy. Možná na té goldy to bylo šíleně vyrovnaný, tak to už se nikdo ptát nebude. A seš jednu hru od Svitav. A Brut jsou v nezáviditelné pozici, protože vyhrát 3 hry po sobě s tím, že jsi shaky a víme, že ty konzistentní hry od Brutu úplně nepřipadají, se teď může jevit klidně jako jeden z nemožných úkolů. Jo, je to hrozně zajímavý teďka mentálně tahle série, protože DNA musí takhle, jestli jsou na bootcamp, tak se takhle na sebe dívat oši, jako jsme 2-0, skutečně jsme 2-0. Možná úplně nevíme, jak se to povedlo, ale jsme, takže teďka nám stačí jedna mapa a Brut naopak si musí říkat 0-2. Reverse sweep musí přijít, my půjdeme rovnou do draftu dokonce hodně rychle a mrkneme na to, že Brut dostávají toho Lušna, šli pro něj, sami banovali toho Rambla a byli nechali na druhou stranu, to je ta změna, Lušen teda klíčový pro tuhle sérii. Je Maokai pryč? Tohle. A Staník si potom vezme toho Korkyho, který ho takhle trošku silk odmítal. Je tam i ta Aška, o které my víme, že by měla být poměrně silná, ale týmy ji tolik nepreferují nebo kolikrát končí v banu. A tam je ten Mumáč, který je teda vytažený přímo z druhé ligy. Přímo, nejspíš pro Zubáče, pořád do toho pairingu spolu s Lušnem, eventuálně můžeš Korkyho trestat zase. Nebude to úplně jednoduchý. A Vasket už má víceméně tu defenzívu a utilitu, kterou získáváš. Zabanuješ Niko, kterou Peťo hraje, a zabanuješ asi Serafín. Pořád Peťo může hledat Rakana, kdyby si chtěl doplnit engage a mít příjemný matchup do Broma, takže v těch engageujících variant je tady stále Rakan a z těch range, tady může dát třeba nějakou Sora. Z těch engageovacích možností jsou tam úplně všechny. Jo, ale jakoby abys neměl nepříznivý matchup do Broma. Jo, takhle. Myslím jasně. To tak, že budeš mít i jo, obecně, kolikrát byl Peťo schopný najít ten matchup, kdy potom byl i schopný punishovat, že jo? Yep. Kolikrát to byly ti engage supporti, tady by to klidně mohl být Brom. Velkom ukradne toho Orna, to je zajímavá varianta. A Dis může vzít klidně jenom Kassanteho třeba, kdyby si stále chtěl hrát tanka. A co vytáhne Jakey? Zlén byl teda taky, docela solidní counterpick proti Bromovi, ale něco, co bych asi já tady takhle osobně nečekal. Nějaký Enchanter by mohla být zajímavá varianta. Nejavě Opončo, kdyby si chtěl. Bard? Bard je taky hodně zajímavý. Ale okay. Tak to si necháme líbit. Hodně zajímavý pick, velký playmaker. S Jinem můžeš hrát na poměrně velkou vzdálenost, setupovat ty fighty pro Amumáče, pro Lušna. I samozřejmě pro Hira, který bez jediné smrti. Výborný výkon v druhé hře. Tu víru stále nemá. A co Edis za top lane? Já mám třeba Kamil, kdybychom se bavili o nějakých těch carry matchupech, ale Adis dneska bude Adis hrát může hrát Rambla, ale jinak má jasný úkol. OK. A já s tím souhlasím, mě obecně se to takhle ze strany Brutu líbí. Co Jakey? Vzhledem k tomu, že si počkám ten last pick, bude hrát Viega. Další AD. Full AD seš takhle. To je zajímavá volba. Viego kolikrát může být i co okorní do toho Amumáče, kdy tam můžeš být omylem chycený v té Curse of the Sand Mummy. Když se snažíš být okolo té akce, když se snažíš čekat na svoji příležitost. Ale jinak zase máme nadraftováno poměrně jinak o to, co jsme mohli vidět v té minulé hře, že od Jeny. Když jsou na 5 nových šampionech, na druhé straně je repeat jenom toho Jina, že jo, pro Brut, což já souhlasím, to je ten šampion, který fungoval, který se ukázal velmi solidně. Jo, a Silkův Lucian býval pick, se kterým Silk hodně dominoval a tlačil ty výhody. A pokud s něčím tady umí, tak spíš by to za mě měl být Lucian, než třeba Oriana, která potřebuje trošku víc času, musí se synknout. Takhle Silk snad poprvé v téhle sérii má možnost být dominantním hráčem pro svůj cel. Jo, mně se aj líbí, že máš prostě šampiona, který když udělá chybu, tak má možnosti se repozicovat, může i o to hrát agresivněji a nebude potom tolik litovat svých hříchů, jako právě třeba tu milou hru. Silk šel v tom posledním fightu pro velký play, byl nachytaný, sekl se tam o to edgeko, co mu Denny hodil pod nohy, nevykástil shockwave v tu chvíli, Oriana nebyla v tom fightu v tu chvíli, prostě prohráváš tu situaci a tu prohranou situaci prohráváš celou hru, což je samozřejmě takhle hodně smolný nakonec a proto jsem rád, že Silk má to, co mu hodně fungovalo, co má možnosti dělat svoje playe.
Jo, hlavně pro DNA fungovala hlavně ta top side v rámci úvodu do obou zápasů v téhle sérii. Mm-hmm. Teď Velkoma ale nemáš na keryčku, nemáš pro něho příznivý matchup, je to jenom o těch tancích. A ta změna je, že Velkom nebude mít zdroje, ale měl by je mít právě Jakey, který si zahraje poprvé v sérii velký keryčko. Mm-hmm. A víme, že Viego dokáže s těmi hrami dost utíkat, pokud se dostane napřed. Té range tam není v této side úplně nejvíc, třeba pro Team Brood a Viego, pokud bude mít nějakou malou výhodu, tak na prvním itemu může být hodně nepříjemný. Nebo 100%, ale nejsou to ty silné stránky, které bych takhle úplně nejvíc četl. Pro mě vždycky by byla priorita, aby Velkom měl nějaký supervej matchup na nějakým keryčku, který dokáže potom potáhat hru. To si myslím, že potenciálně může být kolikrát ta největší nevýhoda, pardon, výhoda DNA, ale Jakey možná se taky chce trošku zahrát tuhle roli a rozhodně se jedná o hráče, který to dokáže. Ikonický pick jinak pro Zubáče, který měl snad jeden učit hodně vysoko nad 1000 LP právě s Viegem, když začínal svoji kariéru. Pro mě to byl Zek, pak snad Viego, takže ikonický šampion, který proti Zubovi byl hodně často v banu, pokud byl open, ať už třeba v jarním jeho NLC splitu, většinou pro něho Zubáč chodil z začátku naší sezóny, než se nám vyprofilovali ti silní AP jungleři, tak to taky byla velká preference. Takže i v tomhle poměrně zajímavý, protože jestli někdo by měl Viega umět číst, tak to bude Zubáč. Ale v tomhle se mi teda líbí, že se Zubáč obecně přizpůsobuje spíš silkovi než naopak, že opravdu mu hraje tu AP podporu z jungle. Jo, keryčka, ale umožňuje mu hrát picky typu Tristana, nebo Lucian, nebo Corki. Tady možná dnes naposled měníme výběr skinu. Já jsem 3-0 opravdu nečekal. Já jsem... Když jsme ji četli a řekli jsme, že to může být varianta, tak jsme to četli pro Team Brood. Jo, jako nebudeme si hrát na hrdiny. Nebudeme si nic klamat. Já šel pro 3-2 pro Brood, ale... No, to pořád se může stát, jsi v poslední veře. Na to správný skóre. A jak jsem chtěl pro to 3-0, tak jsem to samozřejmě piloval na druhou stranu, ale není to nejlepší den pro Brood, to 100% ne, ale DNA si myslím, že jsou mnohem dravější, než jsme viděli takhle ke konci té sezóny, kdy ani to nenechali ve svých rukou. Nechali to v rukou osudu a možná osud je na jejich straně dlouhodobě. My jsme dělali tu paralelu, že s tou sezonou, kdy měli 7-7. Stejný skóre. Někteří tyhle hráči. Tam byl dokonce tiebreaker na tom skóre 7-7 s Kryptovou, ale lepší vzájemný 2-0. A díky tomu postoupili a eventuálně proti všem předpokladům i za mé lékařské asistence byli schopni zvednout pohár ve Svitavách. A Svitavy. To je souboj dneska, tahle BO5 je souboj o zmíněné krásné město gamingu. Lupeny jsou v prodeji, teď už nejen VIPčkový, ale i normální. Je tam i Challenger vstup, kde budete mít spoustu možností, budete mít catering, bude o vás postaráno, budete moct nakouknout třeba na nás chvílou, pokecat s námi v zázemí, v backstage. Ajajaj. Se samotnými hráči a teď to spíš vypadá, že ten pokec a meet and greet bude s Dynamem, než s Brood. Jo, právě. Chudák Zubáč dostává fanoušky na svých Raptorech a musí teda jít improvizovat do své vlastní jungle. Ale na druhou stranu, na jiný kem, než kde chtěl začít. A Jakey jde dál, jde ukrást i red buff. Je to Vašek, který ho pohlídá, Brood už se taky pohybují. Stíhá Zubáč, ten teďka končí ty vlky, jeden basic a tak možná bude Den potřeba. Den je daleko, ale Jakey má level 2, takže by teoreticky mohl být hodně otravnej pro svý soupeře. Vašek flashuje a Jakey teda taky. Ty jsi nalezl do Cosmic Bindingu a dostal si rovnou ten double stun od Barda, to bylo hodně nepříjemný a Peťo, takhle v tom choke pointu to mohl dát docela jednoduše. Jo. Oni jsou to dva flashe, že jo, které teďka můžou chybět. Zase na druhou stranu, pokud dva flashy nebudou potrestány, což kolikrát není úplně možný, tak ten začátek je fajn. Ukradl si dva kempy, Mumáč stejně šel do té spodní strany a trošku se pomohl Denimu, který má level 2 takhle a expy navíc, peníze a Zubáč je jenom ztracený v tuhle chvíli, chudá. Zubáč nemůže prakticky nic dělat a
To je to mini okýnko, který ty teď získáš na ty fleše, tak je vlastně neutralizovaný tím, že zubáč bude pobíhat po mapě, bude se snažit trošku dohánět a vlastně nebude schopný tolik těch situací najít. Ve chvíli, kdy zubáč šel do toho pleje, skončil u golemu, tak se hrozně zničil buffing. Protože byly tam jiné možnosti, že on mohl jít po vlcích bluba, vyčistit svoji vrchní stranu mapy, nebo vzít vlky, jít enemy raptory a zkusit vzít enemy jungly, že Silk má pressure na midu, tam by to nebyl žádný problém. I na top lane. Mohl ses, i na topu je, přesně tak, teďka push od Adise, mohl ses odrazit od svých solo lanerů. Místo toho si chtěl zkusit potrestat svoje dva protihráče, ano, dva flashe padly, otázkou je, jestli to bude. Madis se jenom nahlídne takhle do enemy jungle, zubáč to bude zkoušet, smite za 5 vteřin, bude mít smite advantage nad Jakim, pokud stíháš doběhnout kretku, tak teoreticky tam něco vyfouknout můžeš, 12, 24, ne, Jaky, to smite, nebo získává dřív, než se zubáč dostane na range svýho smitu, tohle je další ztracený čas. A měl čas. Si tu alternativu, že jo, zubáč buď to mohl dokončit Grompa, jít kraba, anebo si mohl jít kraba a přeběhnout přes midlane na toho spodního kraba a získat oba dva. Z nich vypadá to, že to nakonec bude trošku ztracenýho času, krab a potom až Gromp. To je pět kempů, pokud se nepletu, jak pro Jakinga v tuhle chvíli. To se pleteš. Který už, ale bylo to v jednu chvíli. No teďka to budou tři. No. Tak tyž, ale. Já jsem to asi, já nevím. To jsou technika, já nevím, to jsou zase ty moje propočty a... A možná někde se to řekl a vybourám. Já jsem se podíval až o kousek později, už to bylo jinak. No, asi. Time máš mimochodem, na tohle máš timer. Na tyhle raptory. A jaký má smite, zubáč ne? Je, tak to je nepříjemný. A tady je i Vašek, zubáč pálí svůj flash. Ale jako na druhou stranu. Ty víš, že D&D mají tenhle timer. Ty víš, že Jakey ví. Ty víš, že Jakey bude silnější. A Peťo tam mohl být, Silk se tam mohl pozicovat, tady to měl být jinak připravený od Brutu a chudák zubáč, ten teda trpí za, no, za slávu, I guess, když tam byl ten meet and greet. Je to nepříjemný, tady zubáč moc podpisu nerozdá, nadšenej nebude. Fantasticky Jakey, fantasticky D&D, co si věří a věří svému junglerovi, hrají kolem něho, vypadá to velmi dobře. Kde to bylo celou tu sezonu? Byly tam záblesky. Můžeme ptát. Ale D&D dneska opravdu výborný vstup. A zase můžeme se bavit i o té psychice, jak na tom hráči momentálně jsou. Brut vědí, že to klidně mohlo být 1-1. Teď tečou série. Taník. Solidní trady. Nemá TP. Silk s Kalingem by mohl. Tam úplně si nemůžeš dovolit dostat dva tavrhity. Takže nejspíš jenom zapušíš, budeš spokojený s tím, že... Staník zůstává. Pěk je poblíž. Jaký je hodně blízko. A Silk nemůže pressurovat, protože nemá zubáče. A nemá manu. Možná na jedno Ečko dešnutí dopředu, ale Staník by mohl reagovat flashem, kroketou dozad. A nemůžeš nic. Staník by mohl být potom klidně i na kill pressuru naopak, i když to z téhle pozice třeba tolik nevypadá. Máme ale srovnáno. Brut se taktéž dostávají k neutrálnímu objektivu. Nakonec získáš alespoň grabíky, to je docela fajn. To je důležité pro ty XP, upřímně. Pro zubáče víc než cokoliv jiného, pokud tady získá dva graby, je spokojený, pokud získá tři, tak je to nad rámec. Pá to na tu dvojici a... Zubáče bez flashe, ale ten Leberan jenom proletí, bandage toss. Jo, zubáče to... dostane do bezpečí. Byla jedna z tisíce takhle šance tady zubače stíhat za plus. Ono, jestli neplánuješ nic fajtit, tak to asi stálo. Navíc zubač musí opustit svýho Grompa, což je pořád nepříjemný a ten level div tam je. Ale teďka dobrý pohyb, respawnuje se ti spodní strana jungle, budeš schopný získat svoje první raptory. To je taky fajn. Red buff, jo, první ti byl taky ukraden, Honzo tady zubač konečně dostává všechno, co chtěl jako malej. Jo, ale budeš mít dva kempy a ne nula. Za cenu dvou. A ne smrt. Ne smrt. Do obrazovky, právě. To je důležitý. Jakey nemůže být na dvou stranách mapy zároveň, takže obětuješ topside. Jakey bude mít ty timery zase nastavený na opačné straně mapy, ale ta hra není Doom.
Ty máš jenom Viega, který je hodně napřed a mu zpomalený. Ona... Ale zbytek mapy, podívej se na Hera, ten tam taky vede vodu. Se to srovná, tam to vedení nebude tak velký, tam bude možná stovka nebo něco takového teď, jak mladé dny sfarmí tu vlnu. Ale ta hra je vyrovnaná, stoprocentně. To jsou malý rozdíly sem a tamhle na určitých linkách, silk, ale hodně fancy. Poslední minioni se zablokovali. A Lucian? Tak též funkční, už jsou tam samozřejmě Plated Steel Cap a Kapka, což kolikrát Korky mu stačí, aby ty matchupy přežíval. A Zubáč vrací úder, získaný level 6 a získaný blue buff. Konečně se Zubáčovi podařilo nahlédnout taktéž do nepřátelské jungle a trošku jejkyho potrestat. No, Zubáčova pomsta je na světě. Prém, kde flashnul? Level 6 k dispozici. Denny, někde flashnul? To už je dávno, Honzo. Je to... Vávne jsme se o tom? Podle mě ne. To muselo být někde... Bokem. S tím pohybem do medu nejspíš. Já jsem si toho všiml až teď, jenom chci upozornit na absenci tohohle summoneru. A taky to, že se Zubáč trochu ochomítal kolem botlane, kde Brood mají vizit. Ale Denny vypouští Vaskeda většinou na jeho akce, na podporu týmu a Denny hraje hodně opatrně. To je pravda. Si nemyslím, že by si to Denny nepohlídal, ten cooldown trade. Už je skoro zpátky na nějakou třetinku. Silk na midlane. Další půj, hodně vyrovnaná záležitost. Pokrétná hra zatím. Bude silnější než staník. Možná ne do té jedna V1, tam to není automatický. Tam jsou ty steel caps, který pomáhají, ale do právě třeba 2v2, kdy ty si budeš moct vybrat, do koho budeš střílet a nemusíš střílet do týpka, co má armor botičky. Jo, a tady teda stakování armoru je na místě pro oba týmy. Vzhledem k tomu, že ani Zubáč se nesnaží hrát Leandris, což jsme třeba viděli do toho Warmogu, tak tady vyloženě máme tanky a AD no, Champion. Přemýšlím, jak moc bys třeba mohl potřebovat... No teď mě vypadlo, co myslím. Oho. Když to popíšeš, třeba ti to pomůžu najít. Jo. Popisuju to samozřejmě jako rezistenci vůči CC. Tenacitu? Tenacitu, děkuji. Okay. Jak by třeba mohl chtít jejky proti Bardovi, když budeš na close, nebo proti Amumáčovi, když tam Beta Curse of the Sun Mummy, která prostě trefuje všechno v okruhu. Ale je pravda, že ty armory tady jsou hodně zajímavě výživný. Ten se potkává s Petěm. Nic ale zajímavého. Stále level 8 jejky, stále má ten level advantage. Co ten drák? 2-1 pro Brut na grabíky, 0-1 teď na draky. Refenej Winter's Bite, Vašek ale ještě nemá svůj level 6, jediná ultimátka, která chybí. Otočka přichází do Vaška. Silk zatím tancuje, Jakey musí veflešovat Tempered Fate. Brut teď vyhání Dynamo z řeky. Danny hledá šíp, Peťo je chycen, Peťo je odchycený, ale tam všichni skočili Zubáčovi do náruče. Jakey hnedka vymazané a pokud jsme přemýšleli nad tím, jestli Silk bude silný, tak tady máš odpověď. Plus Rítio na midlane, 3 rychlý killy a Dynamo. What was that? Trošku zbytečná situace. Tady jsem to taky nečetl, takže bys měl jít in. Byl to Brood, který zkoušeli najít ten play. Zkoušeli to na dvě strany. Tam bylo trošku škoda, že to Brood nesehráli dohromady, protože chvíli to trvalo, než Zubáč byl v pozici na bandage, to nemohl reagovat úplně na tu druhou stranu ani se svým flashem. Ale tady to bylo opravdu přehnaně hluboko. Hráči, co už byli out, se museli vracet in. A nebyla to úplně ta potička, kterou Jenny mohli vyhrát. A trojce killů, Honzo, takhle, brzo. A jeden z nich má Hero, dva z nich Silk. Fantastický start pro tým Brood. Je tam i ten Kal, který ještě Silk prokne poměrně brzy. Jo, už takhle kraken dokončený pro něj. Toho draka získají DNA, to vypadá, protože Zubáč traduje na vrchní straně mapy. Je to kolik Hondo? 5-1 pro tým Brood. A 2-0 na draky pro DNA. Každopádně goldová výhoda něco kolem 2500, spíš 2. O, to je hodně. Hlavně máš na tom midu teďka extrémně hodně silnýho Lušna. Tam je každá výhoda obrovská. Na botu jsou to bonusy, Silk je hodně vytažený a měl by schopný být bez problému přežít. Dobrý sidestepy, to Spectralmon nachází svůj cíl, Zubáč je připravený, Silk má flash, killing spree. Pro něho odnešený staník sice, bere jeden kill nazpět, shutdown by tam byl.
ale je to pořád málo, protože i Hero se může připojit. Skirmish už Brood dávno vyhráli a Zubáč je neskutečně silný. A i přesto, že se ti podařilo Amumáči za začátku dostat behind, tak je to právě Tomáš Kyselák, který se vrací do zápasu a Adis přibere solo kill. Brood rozjíždějí třetí mapu ve velkém stylu. Jo, začátek fantastický, na jedničku přes 3 litry a tohle jsou víc ti DNA, nebo spíš, pardon, Brood, co já jsem čekal, že dostaneme. Připravil si s Velkom a hodil si z ho ke zdi, potom si ho přetáhl přes tu zeď a v tuhle chvíli Velkom úplně nemá kam v tom all outu, je Adis hodně nepříjemný. Velkom ale měl flash pod věž a potom podcenil Adise. Jo, tohle je laciný. S tím flashem s tím Adis flashem ještě musel dojít, ale vzhledem k tomu, že Velkom neměl svůj, tak tohle byl kill a obrovský. Silk na druhé straně, se vrátím k tomu fightu. Hodně dlouho čeká ten flash a úplně ani nevím, kde ho použil. A na Heartbreaker, aby tam, on dal sidestep na Spectral Maw, nedostal CC, a potom Mikey pryč. Házel Heartbreaker, tam si odskočil pryč, Staník zase pod tlakem. No, Staník teda trošku milostivě byl tady ponechán na život, tam klidně mohla být vykliknutá Curse of the Set, mami a Silk by mohl jít svou ultimátkou, ale vzhledem k tomu, že Staník měl plný životy, tak se asi Zubač rozhodl, že by to nestačilo. Budeš hrát na Heralda, Hero odchycený, sidestep pod něj, Glacial Fisher nakonec vyflashovaná, dobře, tady Hero ještě teda pobral hrozně moc cooldownu. Najednou dvě chybějící ultimátky, s Peťem bys to mohl hrát, tam není úplně moc životů, třeba na Vaška. Hero musí být takhle trošku zatažen, ale za chvíli tam bude Curtain Call, kterou můžeš hrát, Peťo bude hledat, to jsme bindingy. Kdy Curtain Call za pět? 4. Zkusí to Hero. Vašek bude mít štít, takže 100%. By mohl hodně pokrýt. Zubáč je daleko, takže nejspíš ani tu situaci otvírat nebudeš. Důležitý Herald, už teď vedej skoro o 4000, tohle je garantovaná věž nebo push na midlane. Máš napušovaný i ty sidelinky, Peťo bude situaci dál hledat, netrefnej, ale DNA to budou ještě otáčet, Vašek popne unbreakable a tady byl Peťo, wow, dost vytažený, jeden za jednoho, ten tam proletěl, Hero přebíjí, Hero to však má a další double kill pro Marksmana Brood. A nakonec to vychází, ty životy byly na straně týmu Brood i díky tomu, že Peťo měl heal, měl ty životy navíc, měl flash, mohl koupit čas, jinak si myslím, že by to šlo na stranu DNA a samozřejmě teďka maličko smůla pro tuhle dvojici, že to dopadlo, jak to dopadlo, ale vzhledem k tomu, že Hero má 3-0-3, tak si Brood pískají. A Brood nám ještě ani zdaleka dneska neřekli poslední slovo. Dotáhnout první zápas, pěkně krůček po krůčku. Brood si teď zase z toho Brood gameplay vytahují tu fantastickou hru a stačilo, aby Silk měl šampiona, se kterým může hrát early game. Nevím, co hrál přesně v tom prvním do Staníkovi a Lušna. Teďka Velkom. Myslíš o neho? Může, jo. Byl to vlastně ten, jo, ne? Jde Adise. Adis možná, jo, pod věž. Adis potankuje další věž, ten healing nebude dost. A solo kill teda na druhou stranu. Tohle nám hru úplně neposune. Vedle, a tady se to může setupovat. Peťo může zkusit ultimátku, tohle byl mysnutý Magistos. Tempered Fate použitá, Jakey ale skáče na Hera, tam to hnedka podpoří Denny. Shutdown, jde double pro Jakey, ten získává první position. Heartbreakery tady budou hrozně nepříjemný, Jakey má double, co ten Viego, Jakey pokračuje dál. A Brood tady nezvládají obrovský teamfight. Jakey bere triple kill a tohle v tom součtu se solo killem na top lane je ESO pro DNA. Jo, Velkom první zmlátí Adise. A potom zmlátí zbytek enemy týmu a DNA věděli celou dobu, že mají top lanera navíc, věděli, že mají ten teleport, baitili ten fight, potom se tam vytáhl Hero, trošku se to rozdělilo pro Brood a hned přichází punish a ta pěkná čistá hra už neplatí pro Brood, najednou ten gold lead je mnohem menší. Pořád dvojka ve vedení a pořád frčíš k drakovi, který ho chceš získat. Soul point, tady DNA. Nechceš nechat ještě štěstí, že ten timer toho fightu byl předtím. To je fakt. Za chvíli přijdou i ultimátky zpátky. Nejspíš další kolečko. Za malou chvíli, protože Velkom tenhle drak je zajímavý. Forge God. V tuhle chvíli. Chybí
Spousta ultimátek, Heartbreaker. Basket nemá Heartbreaker resetneš. Kolikrát potřebuješ ten první? To je pravda. Curse of the Sand mami, ale na druhé straně ta je ta nejdůležitější. To je možná větší cooldown. Sheep bude k dispozici tady už velkom troubí. Chytá zubáče, chytá Ady se Staník, tam skáče Tempered Fate. Zastaví zatím pouze Jakeyho, Brut jsou hrozně rozdělení, dobrý štíp a velkom tam zoní jak Hira, tak i Peťa. Další teamfight, který tady Brut nezvládají, už bude znamenat soul point pro DNA a ti jsou na mapě a můžou klidně začít otvírat ty struktury. A hra je skoro vyrovnaná, možná ještě, jestli umře Peťo, může to být úplně srovnáno. Denny může ještě hrát takhle s Jakeym za zády, dobrý flash od Jakeyho, nebo je tam possession nakonec. Tohle bylo navíc a Staník teď sám bude pushovat midlane, Velkom bude poblíž a bude ohrožovat Hira. A hra se nám uvrhává do chaosu, samý fajtění. Naštěstí pro Hira tady nebude obětí. Téhle šílenosti stáhne se, ale jeho věž, ta umírá, jedni prohrávají jenom o 500, ale... Vzhledem k tomu, že mají tu soulu skoro, tak myslím, že jejich pozici bych bral. A je to vlastně ta hodně skirmishující kompozice proti druhé skirmishující front to back. Ocean tady může mít obrovskou hodnotu. Fiddlej Viego na jedné straně, 5-3-3 pro Jakeyho, 1600 goldů ve výhodě. Na druhé straně je to Silk, který vede, který má tu výhodu a má dva itemy. Mm-hmm. Ale už to není tolik pro Silka, už je to jenom 600. Přesně tak. Jsou to poměrně drobné záležitosti, které vždycky budou důležitý, až pokud budeš mít ten dokončený item navíc, nebo nikoli, kolikrát to skutečně nemusí moc znamenat. A největší výhoda je na botu, tam Peťo bude mít v jednu chvíli určitě náskok na dva itemy, ale potom pro DNA v jungli, kdy Jakey je hodně napřed nad zubáčem. Herald vykástěný, first break goldy, ty už nám před chvílí padly. Druhá věž získaná pro Brut, jenom zamáznou Heralda. Baron Nashor na mapě, ale bylo by to ještě příliš brzy. Vypadá to na moment klidu a míru. Možná ty 3 minuty, možná nějaký šíp, možná odchyt. Jo. Tohle ale nebylo. Tam jde Hero! Ten krok navíc dopředu, nebo bude Peťo? Na Peťa. Tohle bude na Peťa. Flash minus Hero měl oba summonery. Brut teď budou zkoušet odpovídat. Staník je ještě daleko, Edis grupuje ke svému týmu, ale midlane věž pro DNA stále stojí a Brut nemůžou udělat ten krok navíc. No tohle by nemělo být úplně prolomitelný, tady je 40 hráčů DNA a i přesto, že nemají svoje hlavní zdroje engage, tak opráně by snad měli. Po toho wave clearu tam úplně moc není bez Korkyho. Ale Korky je za rohem. Ale Korky je naštěstí. Jak říkáš, je hnedka tady a nebyl tam Baron, takže Brut. Ještě budou muset nějakou chvíli na midlane počkat. Tohle bude dost možná nejpozdější Baron, tohle souboje zatím. Možná ty 3 minutky, až padne drak, že jo? Tady má jaký okno. Ale není tam Call of the Forge God, když to úplně... Pušovat na sílu nebudeš. Druhý item pro zubáče, druhý pro Edise. Druhý taky pro Hira. Brut jsou připraveni na těch power spicech. Denny teď dokončuje Hurricane. OK. LDR-ko musel přijít pro Hira. Hero ví, že bude hrát hodně front to back, že kolikrát bude mlátit velkoma a potřebuje teda aspoň nějaký damage do něj. Očekávám to, že Denny bude taky LDR do Infinity až potom a možná i Staník pro LDR. Eventuálně to musí přijít, aspoň jedno to LDR-ko. Proti Zubáčovi, proti Adisovi. Tam ty armory se budou množit a samozřejmě všech 5 hráčů, nebo 4, pardon, Peťo, má jinou bodku, tak hrají ty Ninja Tavy. Nebo Steel Cap samozřejmě. Jo, jak je teda zvážil ty Merkurky, kvůli té nasytě, jak jsi už zmínil. A Denny je tady mrtvej. I přes svůj flash se Denny nedostává do bezpečí, Jakey tam ještě dostane solidní damage, Velkom hledá Call of the Forge God, double kill si ale odnese Hero a DNA. Půjdou pro Barona? I pod svojí věží, fight nezvládají, minuta do draka. Brut se tady budou bát zamít Barona a budeš spíš jo, čekat, jo. Možná s další vlnou. No. Další vlnou a budeš to zkoušet. A tak jednoduchý to bylo, prostě zbáčkneš flash a
tu ten profejt nedostaneš. A budou to opravdu začínají objektiv. A jejky. 10 000. Jejky je na misi, ale. Spektrum ho netrefený. Dokud jejky žije, ten baron jejky není týmu Groot. Jejky nemá Heartbreaker. Co ty Heldbary? Jejky pořád tancuje. Brut jsou teď na jedné hromadě. Už sem frčí i Danny Sheep. Trefuje zubáče mrtvej. Tohle je mrtvej jungler. Jejky na tom baronovi. Jejky! Má další baron powerplay. Zubáč umírá příliš brzo. Co to ten postí IDN soulu? Ta soula musí být jejich. Leda, že by Silk naportil, ten tam portí, ale zbytek týmu nebude stíhat a dnes půjde taky dozad. Tam musí portí, ale pohnout. I standa. Rychle podpořit Silka a potom to je hratelný, potom toho draka můžeš zastavit. Tady ten krab může ale odhalit hrozně moc. O, staník má smůlu. Staník je v problémech, musí do fleše. Je tady i Vašek. Volí takhle na pouk zpátky, Vasket má eventuálně svůj flash. Jenny asi ztratí tohohle draka. Měli by, Jake a Welcome jsou naživo i za malou chvíli a teleport k dispozici Zubáč není. Frčí. Drak je securenut. Pro Brut. Ale Dynamo mají Baron powerplay. Ještě dvě dlouhé minuty. Tam je Vašek! What? Nedostane punish! Brut nebudou mít moc životu a Jakey s Welcomem vybíhají z báze. Welcome může troubit. Ty to hraješ hlavně na tempo. Vedle. Netrefený šíp, ale co ten Baron? Na koho? Taky tam nebyly úplně ty cíle a Jakey je vymazaný. Jakey navolkoval do třech hráčů. Jakey se tu moc dlouho neohřál, teďka je na čas, aby Brut hledali něco pro sebe. Byl ten kol otevřený. Tohle už ale Welcome dokáže pokrýt. Otázku no. Je zdali, zvládneš přežít. Danny nemá úplně moc many. A Dis si ho vytáhne. A Dis vytáhuje Welcome, ale Welcome je teď pod svojí věží. Nestačí to. Je to jenom na Staníkovi teď. Danny nemá žádnou manu. Je to v pohodě. Ornn potankoval dost, tady padlo úplně všechno, co nepadlo na Jakeyho, tak šlo potom na Welcoma. A DNA se stáhli ještě v docela rozumným počtu, ale teda Honzo, hra, která je hodně šílená zase. Souhlasím, pravdu to tempo nejde dolů. No pak jenom nahoru, jenom nám roste. 8-1-4 znovu Hero, který bere o dvojku. Aha. Celkově 3 000 pro botlane týmu Brut. Vašek nemá jediný item, Peťo má 2. No. Tam bude za chvilku ten barbo. Ten rozdíl, o který jsme mluvili. Tak, o Vašek chudák. Ale hodně. A až bude mít Warmog, tak je dobré. Ale otázku je, kdy to bude. Tenhle šíp nevadí, že netrefuje, protože Peťo umírá. No, trošku smutný takhle odchyt. Pro Bruťáky. A co z tohohle získáš? 20 vteřin ještě, máš Barona, takže tier 2. A? S tím Baronem. No, ještě tam nemáš úplně Welcoma. Potom je to 4v4. Do životu. Tak ne. Tak jenom odkyt. Jo, na mě to není ty rejnička, tak tam nic velkom nezískává. Jenom zapušuje tu vlnu. A Peťo bude zpátky. Nebude potrestaný víc než tím, že nebyl k dispozici. Teda Baron pryč. Mm-hmm. Baron jako by se nestal. Baron naštěstí pro Brut nic moc. Jeden drak pro Bruťáky teda na zpomalení. Uvidíme, jestli Viego stíhá svůj sterak, nebo celkově svůj třetí item, aby byl trošku víc tanky. 3 itemy už jsou ale ready na Staníkovi i na Silkovi. LDR pro Korkyho. Aby se mohl tou frontlinkou prokousat. Ten to bude mít hodně těžký. Mm-hmm, to jsme chtěli vidět. Aby Staník měl to LDRko teďka. Hero je na tom skvěle. Vždycky může dávat damage, ale jak říkáš, Adis jako frontlinka, Hero jako to primární, sekundární DPS, je tam Silk je taky neskutečně silný na 3 itemech. Tahle kombinace bude hodně těžká, na to se přes ní dostat a samozřejmě Zubáč. Už dost tanky. Fight step na ten Perfect Fate, ale vypnutá je i věž, šíp na Zubáče pod jeho věž, ten dostává Mikaels. Midlane ale otevřená, Brut s velkou rychlovkou. Berou třetí strukturu a otvírají si mapu. No. Spálili jenom Clans, to úplně nebylo to, co si přáli získat. A samozřejmě lepší, než kdyby nezískali nic, nebo hůř. Něco odevzdali. Tady tentokrát obtancovat tu ten Perfect a máme minutu 20 do draka. Další pokus.
na solu pro Dieny v pozici, kde Brut mají 2 litry náskok. A jsou to 2 litry relevantní, že jo? Protože v džungli rozhodně. Tam zubáč bude tank, bude dělat svoje věci. Cleaver pro Jakey. Je silný, ale ty na něj máš odpovědi. No a potom na druhé straně Hero především, co vede o ten dokončený item. Je brutální rozdíl a i ta Peťová výhoda je relevantní. Jo, zase i ten Corki je teďka na třech. Víme, že Corkiho scaling není vůbec zanedbatelný a že pořád je to jeden z těch nejsilnějších šampionů. Brut získávají nějakou vizi v topside, ale tam už i Dieny mají relativně rožnuto v rámci těch ward. Co ten prd fade jenom na čeknutí toho křoví. Máš dvakrát farside. Takže možná si takhle zbytečně ztratil cooldown, midlane vlna pryč. Ale blíží se to 20 vteřin, to už je poměrně málo, Silkchill ještě natlačí. Ale jako Dieny stíhají svouknout soulu, tady pokus o další odkyt, Peťo je odkycený. Jakey dostává celý ten crowd control na druhé straně, je tam unbreakable, Jakey ještě žije, co Adis, ten nezískává kill, je tam possession, welcome. Ještě bude dělat tu frontlinku pro svůj tým, Staník dává hodně damage naspět. Bez Adise to bude hrozně těžký hrát, jsou tam oba teleporty pro Dieny a Dynamo by mělo mít soulu. A Dynamo ji získá. A ten Gothid už je minimální a Baron a na Shor nebude odpověditelný. Dieny už posílají Staníka, aby šel hlídat tuhle pozici. Tady Hawkshot, ten to všechno uvidí. Brut začínají Baron, ale to mega riskantní. Možná to měl být Staník, kdo bude dělat toho draka kvůli teleportu, ale soula získaná. Brut to teď musí jít flipnout, Staník tam flashuje dopředu, tohle výborně. Bude cleanup a i když Brut mají objektiv, mají tu soulu, tak ztrácí tři hráče, Zubáč bude jediný, kdo tady zvládá přežít a Baron pro jednoho za cenu Ocean Soul, za cenu těch dead timerů. No, konec snad ještě Brut ne. Brut to možná nezvládnou. Já ti nevím, Filo, ale tohle bude hodně. Tohle bude otevřený inhibitory. Co tady Brut ztratí? Minimálně inhibitor tady vezmeš. Jakey pushuje midlane, zbytek týmu jde topem Adis a Zubáč. To je chabá obrana, tady nejsou žádný keríčka. A Dieny jdou otevřít. Tohle budou inhibitory. A králové Svitav už pomalu, ale jistě cítí ty prkna fabriky pod svými nohami. A tohle bude hodně krutý pro Brut. Dva inhibitory. Honzo v posledním splitu byli mimo playoffs. Tentokrát uhráli to třetí místo. Prohráli ten tiebreaker proti Unity. Byli teda třetí. A teďka jsou poslední dvě věže a jeden Nexus. O to by prohráli od Dieny a byli vyřazeni na čtvrtém místě bez účasti ve Svitavách. Budou to ty EMEA Masters, Brut, cesta tady nekončí. Last Chance Qualifier je pořád před nimi, ale jak zmiňuješ... Velký zklamání by to bylo. Event je hrozně daleko a ještě dostat 3-0 proti Dieny, u kterých jsme se možná v pondělí a v úterý bavili, že ta šance je jednoprocentuální přibližně, aby nějak postoupili do playoffs. Parakeet už tady jednou nohou byli. Dynamo, fanoušci OGC. Neuvěřitelný. Teď berou ty zbylý sidelinky. A tady je možná pokus o poslední teamfight. Zubáč je na hodně málo životech. Jakey tam dostává CC Lokejky, ale pořád naživu. Tady už je possession pro Viega. Silk je hrozně daleko, Brut. Teď nemají svýho junglera, nemají tu velkou ultimátku a ve čtyřech musí zkusit udělat tu defenzívu, Silk je tady chycen, usmrcen bude Adis a Dieny mají 5 hráčů, mají 3 inhibitory a mají Ocean Soul. A půjdou, tohle je ta příležitost, tohle musíš využít, všichni jsou hrozně skvělí, jedna raketa mi provodí, Peťa a Silka zpátky. První nexusová pryč je dolen, welcome, nachází knockup, Hero padá a s tím i naděje týmu Brut. Dynamo Eklot a Jaking míří znovu do Svitav. A ta 3-0 to nakonec je. Wow. Ale na stranu Dieny, kteří se v playoffs rozehráli, dostali chuť a přejíždí své soupeře 3-0. I v téhle hře to místo vypadalo špatně. I v téhle hře Brut měli výhodu. Brut budou mít nad čím se otočit, pozastavit se
a zapřemýšlet, jak to, že se jim to nepovedlo a zkusit to fixnout právě do MMA Masters, aspoň ještě mají co hrát, ale teda Dejny jsou brutální. A s nimi je to jak na horské dráze, protože já fakt nevím, co s nima mám reálně dělat. Já jim nevěřím, přijdou mě, že nejsou dobří a oni mě přesvědčí o opaku. Tak já říkám, dobře kluci, jste dobrý tým, tak vám budu fandit, budu věřit, že budete rád dobře, oni začnou hrát špatně. A já říkám, no tak Dejny jsou špatní a teďka jim zase nevěřím a Dejny začnou hrát zase dobře. A to je furt dokola, to je furt to samý. Já tě chápu, Feldo, proto já už jsem si udělal na naší pregame takovou malou berličku a říkal jsem, pokud někdo může zvrátit ty hrozný výkony, pokud někdo si nad tím dokáže sednout, říct, co bylo špatně, udělat ten krok, tak by to měla být tahle banda. Jo, tam asi ten nejlepší postup je udělat to jak Peťa, jak udělat to jak Snapy, které jenom přijde, jo, Dejny vyhrávají, to mě vůbec nepřekvapuje. On prostě ví, že všechny vesmírné síly jsou naklonění na stranu Dennyho, Vaskeda a Jakeyho a ti to zase dokázali. A budeme jít ve Svitavách a Unity se budou muset třást teďka. Vildo, nehledě na to, jak bude vypadat Entropic Unity série, my očekáváme, že by to měla být rychlovka pro naši tuzemskou jedničku, kdyby si teďka jenom pocitově měl říct. Dejny. Budou Dejny ve finále? Je to za tebe už tam? Hele, jestli je tím mám proklít, tak jako mě nic jiného nezbývá, prostě vždycky řeknu něco špatně, ale vzhledem k tomu, že to je tahle veleskušná sestava na prknách Svitavské fabriky, tak si myslím, že by to měli zvládnout. OK, tak za náma přijeďte 3. a 4. srpna, protože tahle banda pokusí znovu urvat nějaký fantastický run a další titul. Teď si dáme highlighty, dáme si vítězný rozhovor, takže nám ještě nikam neutíkejte.